na maďarskou první benzínku, Peťa zjistil, že nemá doklady od motorky. Já jsem zjistil, že nemám technickou. Já jsem si ji teda provedl na 12. měsíc dodatečně. Ráno, borci. Dobré ráno. Ráno. Jednotka nastoupila na hraní modlitby. Thank you.
Bystřina. Zima jak kráva. Kluci jsou spocení. A jeden šílenec je tady. Už je to na tobě. Thank you.
No. Laďušku, prosím tě, je tam někde Zbyňa, nemůžu se mu dovolat. Nechávám ještě to. Moc, Zbyňa, je tady moc. Moc, Zbyňa. Co se děje, Zuju? No kde je? Kde je? Žušu? On je někde jinde. Teďka momentálně. Ale moc je tady Žužu. Zbyňa. A všechny věci. Co vole? Kde je Zbyňek? No, čurát, ale já akorát na moje věci a to je velké problém. No, přiča, dobrý, prosím tě, jenom mě řekni, žijete vy čurini všichni čtyři, vole. Jo, žijeme všichni čtyři. No, dobrý, čurini. To mě stačí, žijeme, no, tak se mějte dobře, no. Zbyňeho máme moc rádi.
jdeme domů z moc, moc krásného výletu. Peťo, víte, že benzín? Aha.